Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je po delší době politolog Josef Skála. Pepo, vítej, jsem rád, že jsme se domluvili a na společném pořadu. I tobě hezký večer, Vladimíre, stejně jako skvělému publiku Svobodného rádia, a já mám také radost z toho, že jsme navázali na tradici, která trvá už hezkou řádku let. Ano, hezkou řádku let. Pepo, já jsem si pro tebe připravil celkem 4 témata. V první řadě tvůj komentář voleb na Slovensku, komentář voleb v Polsku, potom tam je třetí téma, ta nešťastná válka Izrael-Palestína, protože to je další válka, já nemám rád války. A pokud vyjde čas, tak mám ještě čtvrté téma, a to je druhá snaha o vyslovení nedůvěry této vládě ve sněmovně. Dobře, takže, skvělá témata, beru. Takže v první řadě. Já jsem tady měl už hosty ze Slovenska, kde jsme hodnotili ty volby, ale mě by zajímal, ty jsi politolog, takže by mě, a historik, takže máš ty soustažnosti. Jak se díváš na výsledky voleb na Slovensku ty? Já z nich mám obrovskou radost, to je, nebudu skrývat, říkám to všude nahlas. Blahopřál jsem našim přátelům ze Smeru. My jsme dělali s nimi rozhovory před volbama a tak dále. Ty víš, že já mám velmi blízký osobní vztah k Luboši Blahovi, což je skvělý politik, roste ve státníka, je to vědátor zároveň, na spoje přátelství asi 20 let osobní, ale pojďme do nadosobní roviny. Víš, někdy, Vladimíre, u nás propadáme už takové i skepsy a možná apatii a já nevím, jaká slova ještě použít, že přestože ta vlna odporu doma roste a má rostodivné projevy, některé možná jsou problematičtější, ale to je jedno prostě. Jako houby po dešti tu narůstá nějaká infrastruktura prostě odporu proti této šílené vládě, která nám poroučí z moci úřední. A proti věcem, které i narůstaly do značné míry předtím. A najednou na Slovensku se podařilo ten špunt profouknout, propíchnout. To je obrovský pramen naděje, aspoň pro mě, a myslím si, že zdaleka nejenom pro mě. To za prvé. Za druhé, já jsem strašně rád, že toho dosáhla slovenská levice moderním pravém slova smyslu. Někteří z diváků si, či posluchačů si budou asi pamatovat peripetie, kterými prošla slovenská levice, kdy bylo pořád Peter Weiss is very nice a nakonec to bylo pořád o tom, že někdo very nice a moc pěkný úplně to ztratilo obsah. Ta strana demokratické levice jak si vyhořela a bohužel i naši kolegové z komunistické strany Slovenska, ty dopadly potom taky ne zcela dobře. A najednou se tu zjevila generace, jejímž lídrem je Robert Fico, člověk, který je nepochybně velmi vzdělaný, má velkou komunikační potenci, má charisma, já si myslím, že to je dost důležité, když se na Robofica podívá většina žen, tak jistě má v sobě jaksi nějaký pocit sympatie a možná někdy něčeho víc. A já si myslím, že tohle všechno je dobře. A oni dokázali se rozkročit, převzít iniciativu řekl bych, v klíčových tematických okruzích. A co je na tom obdivhodné, možná o to víc, ta špinavá intrika, která byla sehrána po vraždě novináře Kuciaka a jeho snoubenky, kdy pod velkým tlakem nakonec Robert Fico prostě odstoupil, bylo to velmi nelehké pro něj, tak všimni si, během několika málo let oni dokázali znovu shromáždit síly, vyrazit do útoku a vyhrát. Klobouk až k zemi. Moc bych si přál, aby něco podobného bylo i u nás. Pepo, co říkáš ale tomu, co všemu tomu předcházelo? Ty jsi zmínil už tu vraždu toho nešťastného oběti, která byla náhodně vytipovaná. Nakonec se ukázalo, že v tom hrály roli úplně nějaké jiné vlivy, než vlivy politické. A to, co se týče té dívčiny, tak ta měla nehoráznou smůlu, že byla ve špatné době na špatném místě. Jinak nic, ale přesto, když se tam ujal moci ten šílenec Matovič, podobně jako máme teďka my ve vládě tady, tak přesto oni měli většinu, přesto se rozumní lidé i z té koalice už na to nemohli dívat,
Nejprve odvolali Matoviče, potom vypadl Heger, nakonec tam byl nějaký Odor, jestli to říkám dobře. O Odor, tuším. Odor, Odor, pardon, já se to pletu s Mordorem. Nic si z toho nedělej, uplyne několik málo dní a nikdy si na něj už nespomenu. Přesně tak. Úplně lhostejné prostě. Ale co říkáš na to, že oni dokázali tam tu vládu svrhnout, i když měla koaliční většinu? Oni měli daleko rozumnější názory, i ty poslanci té koalice, že se k té opozici připojili. To pro mě byl snad mnohem větší důvod k naději, než samotné vyhrané volby. Jistě i to je moment, který vzbuzuje naděje a radost, já s tebou souhlasím, to je mimo jakoukoliv pochybnost. Ty jsi to pěkně formuloval, ta úroveň mentální, intelektuální, a já nevím, jaká slova ještě použít, těch garnitur, které se pak střídali čím dál rychleji na Slovensku, byla prostě příšerná. Takže soudní lidé, respektive lidé, kteří si zachovali alespoň jistou dávku soudnosti, nemohli dost dobře spojovat svůj osud do nekonečna s něčím tak neuvěřitelně jaksi nekvalitním, když to řeknu, pokud možno rádoby neutrálním pojmem, ale mě zároveň fascinuje v dobrém slova smyslu i to, jak se Smer dokázal zorientovat a neprohrát na té křižovatce, kterou na něj nastražili po volbách. Kdy byl velký tlak na Pellegriniho, aby nešel se Smerem a aby se prostě spojil s progresivním Slovenskem. A tam se hrály, jak víš, asi významnou roli dva faktory. První, že ta KDH se rozhodla, že ona dost dobře nemůže jít do Holportu s progresivním Slovenskem. A já si jim nedivím, protože jestli jsi viděl někdy prezentace jejich kandidátů na ministry, tak to je něco tak zoufalého, že to skutečně přesahuje úplně, nebo láme všechny rekordy, jak bych to řekl, no, diletantismu a tak dále. A takže možná, že tam zvítězil pud sebezáchovy. A podle mého soudu se podařil i velice mistrný tah směrem k Pellegriniho hlasu, kdy já jsem vyrozuměl z různých zákulisních, řekl bych, kruhů, že Peter Pellegrini dostal jasný vzkaz, že pokud by snad chtěl vyjít vstříc těm koketérím, aby ukázal záda vítězi voleb, takže uvnitř té strany Hlas mu vznikne početná a vlivná frakce, která se proti tomu postaví a zřejmě by ho i zbavila postu předsedy toho Hlasu a tak dále. Do jaké míry to byl samopohyb uvnitř Hlasu a do jaké míry to byl výsledek nějaké aktivní práce lidí ze Smeru, to nechť nám jednou někdo třeba poví. Já si myslím, že od každého trochu a jsem velmi rád, že mám velkou radost z toho, že se tyhle dva kousky brilantně podařily, takže skutečně vzniká vláda, která zřejmě by mohla uzavřít velice temnou kapitolu v dějinách Slovenska, vyrazit cestou si prosazení národního zájmu, cestou velmi protiválečnou, prostě ty odvážné výroky Roberta Fica, za které nakonec jsou prostě vylučováni z té evropské socialistické strany, to je něco šíleného. A i reakce Roberta Fica na výroky toho švédského tohle Fena, který tam tomu šéfuje, což je muž teda mimochodem nepříliš velký IQ a nějakou vzděláním a tak dále, to ti šéfové Smeru jsou proti němu akademici. Takže jako mám z tohohle trapa, samozřejmě to si ten PES jedině ublíží, ale mám velkou radost z toho, že to chlapi zvládli a ta vláda prostě vznikne a sotva tomu někdo zabrání. Jsem zvědavý, do jaké míry budou pod tlakem a jak se vyrovnají s tlakem z Bruselu, zřejmě ze Spojených států a tak dále. Držím jim palce. On se Robert Fico netajil tím, že chce dělat politiku Viktora Orbána, má s ním velmi dobré vztahy. Viktor Orbán čelí také tomu tlaku, jak ze Spojených států, tak z Bruselu a toto ohromnému tlaku a přitom tu politiku dělá brilantně. Ale mě potěšila i jedna věc. Já když jsem tady měl před volbami, kdy jsme věděli pořad s Jirkou Kobzou,
tak jsme už věděli, že ty preference toho Smeru jdou nahoru a že pravděpodobně vyhrajou volby. A Jirka predikoval, že u Pellegrini se Smerem domluví za to, že mu bude slíbená podpora příští rok v prezidentských volbách. Já jsem mu oponoval s tím, že já se spíše domnívám, a říkám, to bylo ještě před volbami, krátce před volbami, ve čtvrtek ten den před volbami, že spíše mu Robert Fico nabídne druhou nejvyšší ústavní funkci, a to je předsedu Slovenské národní rady. A potěšilo mě, že to tak dopadlo. Tak nesporně to je velmi rozumný kompromis. I ta velkorysost Smeru, že dokázali dát stejný počet vládních postů hlasu, ano, jako ano. Jak si určili pro sebe. To svědčí o tom, že Robert Fico a jeho kolegové jsou prostě už dorostlí ve státníky, že nejsou malicherní, že dokážou uzavřít velkorysý kompromis v zájmu věci. Klobouk dolů, prostě to je třeba ocenit. Velice ocenit. Další dotaz. Od rozpadu Československa od roku 91, teda Silvestra 91, tak vždycky vedla první cesta premiéra České i Slovenské republiky, ale i prezidentů na Slovensko. Současná česká reprezentace nedokázala oficiálně slovenské straně, tedy Smer, ani poblahopřát. To nemá snad nikde jinde obdobu. Co na to říkáš? No, já nebudu váhat použít pojmu buranství. Česká politická reprezentace se ve vztahu k průběhu, předehře průběhu a výsledku slovenských voleb zachovala jako jeden kolektivní buran. Ta, myslím, ta, která nám vládne a tak dále. Vzpomeň si, i ten je mediální, ty špičky, že jo, tak do poslední chvíle i Česká televize a některé další klíčová média křečovitě se pokoušeli udržovat tu chiméru, že jak si podle exit polu a podobně, že vyhrává progresivné Slovensko. No to trapné, už to udělali několikrát. To jsme udělali v případě amerických voleb, vzpomínáš se. A jiných prostě v roce 16 už a tak dále. Potom jako výroky, že výsledek voleb může nějak poškodit, nebo pokud by vyhrál Smer, že to může poškodit československé vztahy. Paní Černochová. Zaznívající Černochová, ale i z Hradu zazněly takové Pavel, výroky. Ano, i prezident, jo, jejich prezident. To je něco tak neuvěřitelného. Jak může někdo být tak šílený politický amatér, který je ochoten, když dostane někde nějaký pokyn někde od svých zahraničních principálů, tak to neumí ani zabalit do nějakého stanielu, aby to nevypadalo takhle trapně. To prostě bylo ubohost, non plus ultra. Pak z toho jako tak nějak couvali, couvali z toho jako ze všeho velmi, velmi hloupě a ne, jaksi neprofesionálně. No, já jsem zvědavý, co si z toho vyvodí nová slovenská garnitura. A když do toho přihodíš ještě jeden významný detail, tak Prahou, jaksi pražskou kavárnou a těmihle všemi kruhy, do nebes vynášený bývalý prezident Kiska prostě byl odsouzen za daňový únik. Nikoli malého rozsahu, 155 tisíc euro, to nejsou malé peníze. Ano. Jako, čili muž, kterého tady všichni vzývali, tak ten byl odsouzen za daňový podvod a lidé, kteří navzdory obrovskému tlaku i z některých západních mocností a tak dále, dokázali ty volby vyhrát a nyní jsou z toho sestavit vládu, tak se vůči ním česká politická reprezentace neumí chovat aspoň nějak tak jako neutrálně. A prostě, aby to nebyl trapas. Přesně, aby to nebyl trapas. Co říkáš dál? Potom pojem už dále na další téma. Co říkáš na to, že našem mainstreamu, konkrétně na Novinkách, se objevila informace, že Robert Fico oznámil, že složení vlády oznámí nejdříve Čaputové a teprve potom veřejnosti, a najednou, že Pellegrini porušil slovo a vyjmenoval své ministry tím, že už teda, a to už se tam ten novinář, co to napsal, já nevím, kdo to byl, tak už se tam tetelil, že ještě nezačali vládnout a už jsou tam rozkoly a já nevím, co ještě.
a byli tam politologové, kteří už říkali, jak se může nastat. No a já, když se podívám do slovenských médií, tak jsem zjistil, že ten Pellegrini to slovo neporušil, že jim to nedal, že to napsali, odhadli nějací novináři, jo, a že v podstatě to uvedli jako možnosti ministrů ze strany Hlas, a ty naši z toho už udělali pomalu, že si jde Pellegrini s Ficem po krku. No co tomu říkáš? Tak je to další ubost. Když se nedaří těmto chytrákům, tak se snaží to zachránit nějakými takovýhle podlými kousky. Oni spoléhají na to, že si to většina lidí neprověří, že to bude jaksi přehlušeno jinými událostmi brzy a tak dále. Jsou to takový traviči studní, jak tomu někdo říká. Ano, to prostě, ano, je to trapas se na ně dívat, opravdu je to ubohost. Já teda přidám jeden takový bonc a mám ho malinko zprostředkovaně, nevím, jestli je pravdivý, ale pokud by pravdivý byl, tak asi zřejmě může být pravdivý, tak bych se docela radoval. Proslýchá se v jistých kruzích, že Robert Fico měl jakousi konzultaci na Hradě a tam se teď zmínil, že jaksi ministrem zahraničí, já to vím, což je rezort prostě pro smer, mohl být náš dobrý přítel Luboš Blaha. A paní prezidentka údajně vyskočila z kůže malem. Říká se, že malem prorazil hlavou strop prezidentského paláce a nějak začala dávat najevo, že teda ani náhodou. Na což měla následovat reakce, no vy tady nebudete věčně, paní prezidentko, takže... No, možná, že ne teď, ale potom jako to. Já jsem slyšel, že Luboš bude místo předsedou parlamentu v tuto chvíli a potom to asi půjde dál. Tak přesně tak, já jsem to od mých slovenských přátel slyšel taky. No, vidíš to. Takže to je z druhé strany, já jsem nevěděl, že ty si to, přesně toto jsem slyšel taky. Takže je to velmi pěkné. No, tak já se nedivím, protože Luboš Blaha byl politikem, který si nebral vůči paní Čaputové, jejich prezidence si nebral vůbec žádné servitky a největší bych řekl, že jeho takovým majstrštíkem bylo, když upozornil na to, že vyznamenala válečného zločince tehdy. Ano. Luboš je velmi pracovitý a vzdělaný kluk a velmi kurážný. Jsem moc rád, že jsme 20 let zhruba velcí kamarádi. Tak teď stejný problém, jako byl při amerických volbách, stejný problém, jako byl při slovenských volbách, tak je teď, vzhledem k našemu mainstreamovému tisku, panuje u výsledků polských voleb. Tam vyhrála strana PiS Kaczyńského, ale získala jenom 37%, ale 31%, teďka ty drobný na mě nechtějte, má ten Donald Tusk, což je probruselský štváč, strašný člověk. A už byl označen našimi mainstreamovými, sice v uvozovkách, jako vítěz voleb, protože je přece, teďka cituji, parafrázuji, protože je přece jasné, že Kaczyński s nikým nesestaví koalici a že tedy vítězem voleb je Donald Tusk. A jenom se chci těch novinářů zeptat, a ty mi jako historik dáš jistě za pravdu, to jim vůbec nevadí, co dělal jeho tatínek? Že to byl nacistický důstojník? Tak to se u nás samozřejmě zatlouká. A jistě by ti řekli, že to je nějaký hoax nebo něco na ten způsob. Já jsem ty kolující po internetu informace samozřejmě viděl také. No, já se ti přiznám, že pokud jde o Polsko, tak tam ta situace je pro mě mnohem méně sympatická, když to tak řeknu. Protože máš pravdu, že Donald Tusk, jeho občanská iniciativa, nebo jak se to jmenuje, je strana probruselská, taková ta liberální v horším slova smyslu. Ano, přesně. Ale ona má teda jednu snad určitou přednost, nevím, jestli to tak nazývat. Mně se zdálo, že Donald Tusk ve vztahu k východní jaderné mocnosti
se nechová až tak fanaticky, jako se chovají ti hoši, jako je Duda, Moravěcky a Kačinsky a podobně. Že, nevím, možná, že jsem naivní. Byly tam i takové epizody, vzpomeneš si, když tenkrát havarovalo to letadlo letící a tak dále. Tak Tus byl Kačinským permanentně označován za viníka prostě toho všeho a že nějak to zatloukal a podobně. A Tusk se zachoval v tomto případě relativně, myslím si, objektivně a střízlivě, kdy odmítl nařčení, že snad tam ta letišní služba někde ve Smolensku nebo kde, že schválně nechala to letadlo spadnout a podobně. Za což si vysloužil velmi hysterické reakce ze strany Kačinského a jeho Melody Boys. Kačinský je a jeho parta jsou velmi zavilí ve vztahu, tam se jako pěstuje opravdu šovinistická vzteklina par excellence ve vztahu k východní velmoci. Je to náš soused a může to mít dopady i na Českou republiku velmi nedobré, pokud by to dostalo zelenou. Já vůbec nevím, jak se zachová teď Donald Tusk, pokud by byla pravda, že se PIS nepodaří sestavit vládu, což se stát může, připustme. Údajně jejich jediným partnerem pro získání prostě toho je ta konfederace, nebo jak se to jmenuje, to je jakási velmi pravicová strana. Zatímco Tusk snad může dát dohromady trojčlenou koalici, která by přečíslila tu druhou stranu. Zatím to tak, jako píšou naše noviny, viděl jsem to i v některých zahraničních médiích, tak nevím, myslím, nic není uzavřeno, nemám důvod k tomu zaujímat tak asi kategorická stanoviska. A je dost možné, že v dnešní hysterii by i Donald Tusk reagoval jinak, nebo bude reagovat jinak, než třeba v tom roce 2010 jo, a v následujících letech. To je pro mě velký otazník, jestli v Polsku vůbec dneska někdo v té vybičované hysterii je to zaujímat střízlivá, objektivní, relativně prostě stanoviska ke klíčovým mezinárodním otázkám. Polsko aspiruje dlouhodobě na to, že by se stalo jakýmsi předsunutou hlídkou amerického deep state, včetně vojenských prostě kapacit a tak dále, což jako u našeho teritoriálního souseda opravdu není nic příjemného a nic potěšitelného. To může mít následky velmi nepěkné. Takže, Vladimír, nevím jak ty, ale já nemám v tomto případě nějak jednoznačné stanovisko. Obojí je zlo a otázka, který se ukáže jako větší zlo. To je můj názor. Tak já samozřejmě vím, že ta animozita u Kačinského vůči Rusku je. Na druhou stranu, oni stejná animozita u této polské zatím vládnoucí strany byla vůči Evropské unii, vůči Bruselu. A já teďka jsem uvažoval právě ve spojitosti s Vyšegrádskou čtyřkou. Pokud se vlády ujme Donald Tusk, tak je to konec Vyšegrádské čtyřky, protože zbyde z Vyšegrádské čtyřky, díky Bohu, říkáme my ateisté, Slovensko, a Viktor Orbán. Kdežto za Kačinského by tou černou ovcí mohla zůstat jedna jediná osamocená Česká republika, která opravdu naši vládní představitelé V4 nenávidí. A V4 je jediným možným, podle mýho názoru, subjektem, navíc když projevili zájem další, dokonce Rakousko, Srbsko, Bulharsko, jako opozice vůči Bruselu. Jestliže se tady stane opozičním a nebude chtít poslouchat rozkazy jak mopslík, jeden stát, konkrétně menší, tak ta Evropská unie bude řvát jak tygr. Ale pokud by to bylo uskupení, které by bylo ze 4, 5, 6 států a mělo by pěkných pár milionů obyvatel, tak ta Evropská komise už by nemohla tak vyskakovat a poroučit jako teď. Takhle to vidím já. A Donald Tusk by, ten je probruselský, až si radši maže hlavu. To bych podepsal, Vladimíre, to asi tak je. Já ale mám obavy, že v případě Polska, ať tam bude jeden nebo druhý v čele, tak tam bude klíčovou roli hrát orientace prostě na Spojené státy zuby nechty. Oni chtějí být
jakousi výsadkou tady, jako jakýmsi předmostím amerického Deep State, a protože jsou relativně velká země, tak oni mají tu neléčitelnou chorobu, či polská pravice má už dali kolik let, kolik desetiletí, jednu se jim vrací taková nákaza prostě. Oni si domnívají jednou za čas, že se mají stát jakýmsi místodržícím větší velmoci ze zahraničí a dokonce mít jakousi napůl velitelskou pravomoc, když to tak řeknu, ve vztahu k zemím, jako je naše. To se přesně stalo ve 30. letech, i v minulosti dělali rostodivné hlouposti a já si myslím, že dneska je tohle zase ve hře a bude možná čím dál víc. A mně se prostě zdá, a ty bych navázal na tvoje slova, že realistický plán, pokud jde o nějaké regionální seskupení, které by kladlo odpor tlaku z Bruselu, míří směrem, který ty si naznačil, to znamená Rakousko, to je země, která zaujímá v řadě otázek velmi střízlivá stanoviska, klíčových otázek. Máš pravdu, že prostě to jde dál na jich. V Chorvatsku se to tak mele zajímavě. Chorvatský prezident Milanovič zaujímá každou chvíli velmi zajímavé, střízlivé stanovisko prostě, jo? To si zaznamenali jste. Bulharsko, tam se to taky tak všelijak mele, ale ano, je tam šance na nemalou dávku prostě realismu a nějaké vzájemnosti v klíčových otázkách s námi. Já prostě se obávám, že Polsko bude vždycky tak jako vrtkavý parťák v tomhle směru a protože je velké, tak by si mohlo usurpovat i pro názory, které by jak si s našimi národními zájmy příliš nekonvenovaly nebo nekorespondovaly, tak by si mohlo jak si osobovat nějaká prostě taková práva. A navíc když si uvědomí, že dneska máme v Praze vládne ta parta, která vládne a ona je také velice jaksi zavázána americkému Deep State, takže tam by ta vazba mezi nimi jako mohla pro nás být, myslím si, velmi nedobrá. Tak z tohoto hlediska. Jinak já s tou souhlasím, Tusk má pověst člověka, který je velmi pro bruselský, ano. Kačinský a spol se hodně liší tím, že jednak prostě brání určité vlastní pozice, to je pravda, ale Polsko se vždycky umělo postarat o sebe tak, že dokázalo vydolovat z evropských fondů mnohem víc peněz než české vládnoucí garnitury. To je jejich evropská politika. Oni aspoň dokázali třeba profinancovat nemalou část dálničního systému, který se opravdu rozrostl docela markantně z evropských fondů, což česká reprezentace politická neumí. A ještě jedna věc, a tu jsme tady nezmínili, ale je velmi důležitá právě teďka v dnešní době trvajícího konfliktu Izrael-Palestina, kdy ten vůdce toho Hamásu, Hamásu, vyzval světové muslimstvo k povstání a už jsme to viděli třeba nedávno včera, nebo kdy to jsem to čet, že na fotbalovém zápase v Bruselu Švédsko Belgie byli na ulici zastřelení švédský fanoušci ze švédských barvách s křikem Aláhu Akbar a vůči těmto migrantům byla ta kačínského vláda velmi, velmi obezřetná a tvrdá a taky to bylo jeden z mála států Evropy na rozdíl od České republiky, který vyslyšel Zelenského volání o tom, aby vraceli na Ukrajinu překontrolování zdravotního stavu ty mladé lidi v braném věku nebo v braneckém věku, zdali jejich u nás modré knížky byly skutečně opodstatněné anebo skorumpované. On tam začal posílat tyhle ty. U nás se to nestalo, protože pan ministr Blažek řekl, že my máme tady uprchlický zákon, který to zakazuje. A další věc. Okamžitě, a to mi říkal pan Jaroslav Štefec, se zvedl příliv ukrajinských válečných v uvozovkách utečenců z Polska do České republiky. Od té doby, co to bylo vyhlášeno, tak se jedná o 37 tisíc lidí. Takže tady bych měl zase já obavy u Tuska, protože ten by otevřel dveře Polska do kořán té muslimské migraci. Musím mluvit teď o muslimské migraci
a samozřejmě by se přelívala k nám stejně hodně, jako mají Slováci teď problémy, jak se přelívá ty muslimský uprchlíci na Slovensko z Maďarska. Takže tam je to velice složité, ano. To máš pravdu a Polsko, když navážu na nosnou myšlenku tohohle tvého sdělení, aspoň já jsem ji tak vnímal, dokázalo v poslední době obhájit svůj národní zájem v několika směrech víc. Všimni si zpočátku, že v Řešově jinde to dodnes asi je velká koncentrace prostě zbraní dodávaných na Ukrajinu. To je jiná věc. A tak dále. Na Ukrajině tajně padlo více než 10 tisíc Poláků. To tak je pravda, ano. Do dobrovolnických prostě mundurů a tak dále, přestože se má jednat o normální regulérní příslušníky, nebo příslušníky regulérních ozbrojených sil, mají tam být pod jinou hlavičkou a tak dále. Je pravda, že ve chvíli, kdy Poláci zjistili, že ta válka asi nedopadne tak, jak někteří věřili, tak najednou utěly dodávky prostě zbraní na tu Ukrajinu. Je pravda, že Polsko si nenechalo vnutit tu kontaminovanou pšenici a další produkty, rostlinné produkce prostě z Ukrajiny, takže tady oni se, to je pravda, na rozdíl od těch prostě papíří, těch pimprlátek, která vládnou nám, tak oni dokážou v takových otázkách často jako poté, co provádějí přesně opačnou politiku, tak najednou se otočejí na obrlíku a řeknou, ne, už tohle udělat nebudeme. To je pravda, oni mají jistou kuráž a vůli se takto rozhodovat. V České republice takový politici momentálně nahoře u výkonné moci teda rozhodně nejsou, to je pravda. A ještě poslední takový aspekt, který mě trošičku nahání strach, a to ať tam je vláda Donalda Tuska anebo Kaczyńského, to jsou nepokryté velmocenské ambice, ty už si o tom hovořil, Polska, za pomoci podpory právě kamarádů za mořem. Oni pošilhávají po tom Velkopolsku, jaké známe z historie. A tady bych nebyl si jistý, který z těch dvou volebních protivníků nyní nebo povolebních protivníků, který by se choval vůči okolním státům korektněji. Nemám tu jistotu, to je pravda. A se obávám, že ani jeden. Jo? No. Ale možná, že v tom bude nějaký rozdíl, to jo. Ale nečekejme nic dobrosrdečného. Poláci v tomto směru, polská pravice, teda nacionalistická, když to tak řeknu, je v tomhle opravdu nepoučitelná. U nás se následkem poválečného vývoje a spojenectví a podobně téměř nikdy nemluvilo o tom, že to bekovské Polsko se s Hitlerem dohodlo před Mnichovem o tom, že prostě nám ukradne kus našeho území. Nám i Slovensku, že jo? Ano, ano. A jako to nebylo, že jim to padlo nějak do klína jakousi náhodou. Ne, oni měli takové cíle i ve vztahu k naší zemi prostě. Takže máš pravdu, to se tam vrací. Oni mají bohužel v sobě, říkám to nerad, ale je to tak, za staletí se jim v hlavě nahromadil takový zvláštní stereotyp, že mají s tím Ruskem nějak soupeřit o hegemona východu. To je předem prohraná ptákovina, že jo? To prostě, ty váhové kategorie jsou prostě jiné. A s nimi si znovu a znovu pohrává vždycky nějaká zahraniční mocnost, která využije této jejich posedlosti a strká je do nějakého konfliktu, ve kterém oni nakonec prohrají a pak toho strašně litují. A svádějí to na kdekoho. A bohužel dneska hrozí znovu to tež. A blbý na tom je, že jsou to naši sousedi. Kdyby to byl jejich problém, ať si dělají, co chtějí. A jsou to naši sousedi a i na konci 30. let nakonec jsme my jako byli taky obětí. Jo. To, ale to tak ano, je. Byli jsme obětí polské agrese, to je bezesporu. No jistě. Ano. A Edvard Beneš ve svých memoárech, já to rád připomínám, já jsem je pročet opravdu detailně, v válečných memoárech píše, že když byl pod tím děsivým tlakem před Mnichovem, tak polský velvyslanec v Praze byl ještě mnohem agresivnější než německý a
ví se, že zatímco Německo nám dalo po Mnichově, tuším, že 10 dní na vyklízení těch pohraničních oblastí, kterým se neprávem říká Sudety, pač celé to nejsou Sudety, a to je jedno, tak Polsko to chtělo 48 hodin a trvalo na to. Jo, takhle to bylo prostě. Pozor na tato historie. Já netvrdím, že Kačinský nebo Tusk, že je back, jo, to takhle mechanická srovnání, bych byl rád, aby nikdo z toho nevyvozoval. Nicméně určité prvky se v polské politice polské nacionalistické pravice, která pošilhává po nějakém velmocenském postavení, bohužel vracejí teda znovu a znovu a musíme si na to dát pozor. Nakonec uvidíme, jak to tam v Polsku všechno dopadne. Zatím mám informace, které jsem získal, že se Kaczyński pokusí přemluvit a bude záležet, jestli ho nezradí prezident Duda a jestli rovnou, jestli ten úzus, který je mezi všech demokratických zemích, že prezident pověřuje sestavením vládu vítěznou stranu, tak se vůbec neví, jestli Duda to dodrží a jestli rovnou nepověří právě Donalda Tuska. Uvidíme. Tak a jdeme na další téma. My jsme se dozvěděli o té strašlivé invazi Hamázu palestinského, tak já nebudu říkat palestinského, protože Hamás není jenom palestinský, ale o toho útoku Hamázu na ten Izrael, na tu jejich území. A já už jsem se dneska dočetl, že tam je na straně Palestinců, už jsou tisíce a tisíce mrtvých, protože po těch bombardovacích, zbombardovaných domech, co spadly ty obytné domy, tak jsem se dočetl, že pod tím může být až já nevím, 8 tisíc nebo 7 tisíc lidí. Na druhou stranu ten útok vyprovokovali Palestinci. Pepo, jak ty vnímáš? Já osobně se stavím v tomto, já jsem dostal dotaz od našich posluchačů, já se v tomto konfliktu jsem naprosto neutrální. Vím, že ani jedna strana nemá čisté ruce. Vím, že obě dvě strany dělaly navzájem svinstva. Vím o tom, že od vzniku Izraele v 48. roce se tam neustále s malými přestávkami válčí. Takže na druhou stranu já vidím nebezpečí muslimského útoku na Evropu, který probíhá, ať se nám to líbí nebo ne. A tak v podstatě stojím jenom na straně toho, že je mě líto všech mrtvých na obou stranách. A zase dalšího válečného konfliktu, protože já tu válku skutečně nenávidím. Tak Pepo, co ty na to? To se, Vladimíre, snadno shodneme, jako nevinná krev, když teče, tak to je vždycky hrůza. A teče znovu, není to zdaleka poprvé v tomto vzájemném poměru mezi Palestinci a Izraelci. A kdo by z toho měl soudný člověk, z toho nemůže mít prostě radost ani náhodou. Máš pravdu, že je to bohužel velmi strukturovaný problém, to není tak, že, jak to říkají někteří čeští ministři, prostě, že já fandím tady těm a musíte jim pomáhat. Není to fotbal. Tak to není prostě to. A mimochodem, hloupost a podlézavost těchto členů české vládnoucí garnitury se také obrátí proti nám. I v tomto případě to je třeba prostě zdůraznit včas. Protože pochopitelně, že například arabské další státy, které nebudou stát na straně Izraele, a oni si snili někteří naši ministři, že když teda ukážou záda Rusku, pokud do dodávky plynu a tak dále, takže je dostanou někde z Kataru a podobně, tak Katar je hlavní oporou jako Hamasu a tak dále. Čili já nevím, jestli někdy naše země měla tak neuvěřitelně hloupé ministry. Co udělají prostě, jo, tak vždycky to dopadne přesně obráceně, než oni se jako domnívají, že to má být, ale oni na to zareagují další blbostí ještě větší. A takhle to neustále prostě stupňují. Takže to zaprvé. Za druhé, tak já, protože ta otázka je citlivá, máme za sebou holokaust, 6 milionů prostě zahubených lidí židovského etnika a tak dále a je to citlivé téma a vždycky cokoliv člověk by řekl,
tak že vznik, může být napaden, že je snad antisemita, rasista a podobně. Já si na to dávám velký pozor, nejen z nějakých taktických důvodů. Já prostě rasismus všeho druhu bytostně nenávidím, je to hnus. A proto, když třeba hovořím o, nebo se zabývám kořeny toho konfliktu a toho, proč to dochází takhle daleko, tak se vždycky rád opírám o autory, o židovské autory, kteří dokáží mít střízlivý, kritický, vyvážený pohled na politiku Izraele. To je naprosto nenapadnutelné a tak dále. Já mám třeba rád knížky Ilana Papého, vyšla nedávno jedna od něj, 10 mýtů o Izraeli, každému to vřele doporučuji. Ilan Papé je vědec izraelský, který, jako zdaleka nejen on, odešel do emigrace z Izraele, protože pro něj ta atmosféra tam byla nedýchatelná. On se vyjadřoval o té politice vůči Palestincům jako apartheidu a prostě, že takhle to nejde. Jednou křičel ministr školství někde v Knesetu, že jakože nějaký zrádce nebo co, tak Ilan Papé zbalil kufry a odjel do Británie a tam učí někde, už jsem zapomněl, na které univerzitě. No, nebo víš, existuje Chris Hedges, to jméno asi znáš, ten americký novinář, který dělal pro New York Times a tak dále, on je asi o 4 roky mladší než já. A opravdu jako člověk i od Amnesty International dostal nějaké ceny a Pulitzerovu cenu kolektivně s někým dostal a podobně. A on se zabývá blízkovýchodní problematikou desítky let a opravdu je špičkovým znalcem a rozhodně to není žádný levičák nebo troll někoho, nebo já nevím, jak blázni byli schopni o někom takovým prohlásit. No a on napsal teď článek, velice, velice jednoznačný, který nazval Palestinci mluví jazykem násilí, který je naučil Izrael. Jo, to je ten titulek sám o sobě, bohužel teda jako je velmi zlověstný. A on tu také cituje některé autory, které já znám i z jiných zdrojů a možná neuškodí, Vladimír, když já pár těch myšlenek tady prostě přednesu. Prvním, on říká, že se znal s Alinou Margolis Edelmanovou, což byla žena, která se zúčastnila toho povstání ve varšavském getu během druhé světové války. A její manžel Marek Edelman byl zástupcem velitele toho povstání a jediným z jeho vůdců, který válku přežil. A připomínám, že nacisté uvěznili v tom getu 400 tisíc polských židů, oni tam umírali po tisících hladem, nemocemi, násilím a tak dále. Pak je transportovali do vyhlazovacích táborů a odbojáři se proti tomu postavili. A tento Edelman po válce, po této strašlivé vlastní zkušenosti odsoudil sionismus jako rasistickou ideologii, používanou k ospravedlnění krádeží palestinské půdy. Teď cituji Chris Hedgese, to neříká Josef Skála. Stál, cituji dál, stál na straně Palestinců, podporoval jejich ozbrojený odpor a často se setkával s palestinskými vůdci. Kritizoval izraelské přivlastňování si holokaustu, aby ospravedlnil jeho útlaky palestinského lidu. Zatímco se Izrael živil mytologií povstání v getu, s jediným přeživším vůdcem povstání, který odmítl opustit Polsko, zacházel jako s vyvrhelem. Edelman pochopil, že poučení z holokaustu a povstání v getu nespočívá v tom, že Židé jsou morálně nadřazení nebo věčnou obětí. Historie, říká Edelman, patří všem. Utlačování včetně Palestinců, být, a teď Edelman má krásnou formulaci, být Židem znamená být vždy na straně utlačovaných a nikdy na straně utlačovatele. A dá se prostě pokračovat, nebo izraelský filozof, on taky připomíná tady Ješajahu Leibovitz, který také prostě se jako odmítá tu černobílou takovou optiku. Já znovu zdůrazním, mně každý teror se mi hnusí a pochopitelně, že to, co se tam odehrálo ze strany Hamasu, jako těžko by tomu někdo z nás mohl tleskat. Byť z druhé strany, to ty asi, Vladimír, nevíš, tam také byly vypuštěny do oběhu podle všeho naprosto účelové taksi horory. Zejména ten o těch uřezaných dětských hlavičkách. Tak to prostě odhalila italská žurnalistika nezávislá, francouzská žurnalistika, pač naléhali na příslušné vojenské a další složky izraelského státu. Máte o tom důkazy?
No tak jako odpovědi byly, že to, ten to říkal, tam ten to říkal, počkejte, máte fotografie, nebo máte toho svědka, který by to místo přísedně prohlásil. Nakonec i mluvčí izraelské armády musela prohlásit, že přímé důkazy o tom žádné neexistují. A já tím nechci říct, že se tam nestaly věci, které by se stát neměly, to ani náhodou, prostě teror je vždycky hnusný. Ale bohužel jediné, co přivede nějaké řešení, je, řekl bych, překonání živné půdy toho teroru. A ta živná půda je strašlivá. Prostě tam skutečně lidé žijící v Gaze žijí v prostoru, který pro život je opravdu krajně nekomfortní. 78% území, které podle rozhodnutí OSN z druhé poloviny 40. let mělo připadnout palestinskému státu, už si prostě přivlastnil Izrael. Ten palestinský stát neexistuje doteďka a tak dále a tak dále. Já tady takovou jednu paralelu učiním, Vladimíre. Když udeřili do Měle, teda nevím, jak to bylo přesně, ta letadla udeřila do těch dvojčat v New Yorku a údajně i do Pentagonu v roce 2001, 9. září, tak já jsem na to koukal, říkal jsem si, kdyby byl George Bush státník, tak v tu chvíli půjde na před televizní kamery a řekne, byl to hrozný teroristický čin, ale já na to nebudu reagovat metodou prostě oko za oko a krev. Já chci slíbit teď zemím, které byly koloniemi a které jsme doteďka prostě vysávali a podobně, že tam provedeme velké investice a další kroky, které poličtí život tam prostě žijící populace a zavazují se k tomu, vytvořím nějaké mezinárodní grémium a tak dále a jsem přesvědčen, že až tohle udělám, tak vy sami, kdo tam žijete, mi ty teroristy vydáte. Vy, obyvatelé těch zemí, mi je vydáte. Chci vás o to požádat. Já nechci teď vést války, že budou statisíce a miliony mrtvých. Ne. Já chci řešit příčinu toho, prostě prapříčinu toho, co se stalo. A Benjamin Netanyahu má dneska tu samou možnost. Já se obávám, že to neudělá. A to je škoda. Tak kdyby se ten George Bush, kdy nemenoval George Bush a nebyl prezidentem Spojených států a byl Spojeným státům prezidentem Xi Jinping, tak neby to udělal, protože to jsou konfuciáni. Ale od George Busha a jeho inteligence jsme nemohli čekat nic jiného, protože já jsem přesvědčen, že zatím stáli za tím podivným útokem stály tajné služby Spojených států. A veme si fakta dohromady, ale nebudeme se o tom bavit, máme jiné témata. Ne, to není pro mě, Vladimír, já oba se shodujeme, že sama povaha toho, co se tehdy stalo, vyvolává milion otazníků. Přesně tak. Ale kdybychom vzali za základ, že opravdu nějací Arabové, co neuměli ani pilotovat pořádně žádnou cestu, se trefili s velkými dopravními letouny, teda do těch úzkých budov a tak dále, tak teď připustme, že to bylo takhle, jako pro účely tohoto srovnání. Tak státník by prostě nerozpoutal těch 7 válek po sobě. Státník by řekl, pojďme řešit příčiny. A to samé je v tom izraelsko-palestinském konfliktu. Zmasakrovat to prostě, Izrael se dostane do velmi jaksi nedobré situace mezinárodně. A popravdě řečeno, já tomu dodám ještě, když dovolíš jednu věc. Tady je, a znovu nestraním žádnému teroru, ani jedné, ani druhé strany, tak chci znovu zdůraznit pro jistotu. Já myslím, že očekávání amerického Deep State a Izraele samotného, jeho vedoucích vládnoucích krů a lidí, jako jsou čeští ministři a podobně, že snad svět teď se většinově postaví za nějakou šílenou vyhlazovací operaci v podstatě v Gaze a okolí, tak na to očekávání nedošlo. Svět reaguje docela jinak. A znovu většina světa zaujímá úplně jiné stanovisko, než by čekala česká vláda. A to samo o sobě je na pozadí té děsivé tragédie další slibný signál. Víš, čeho já mám obavy? To, protože je známo všeobecně a dlouhodobě známo, že Praha je po Tel Avivu druhé největší světové centrum židovstva. A máme tady opravdu instituce a jezdí sem. A teďka, když ti představitelé toho Hamásu vyzvali ty muslimy na celém světě k
povstání doslova, k povstání, tak mám obavy, aby se nějací ti šílenci neobjevili i tady v Praze nebo u nás v Čechách a nedělo se to, co se děje třeba ve Francii, v Německu, kde tam ubodal muslimský žák učitele pro nic za nic, jenomže nechtěl vzývat Aláha. Jo. A z toho já mám, Pepo, strach. Aby se to násilí, které se zvedlo po tom vyhlášení, aby se tady nezačalo projevovat i v Česku. Musíme si uvědomit, že my tady máme poměrně dost muslimů. A to nejen těch arabských, ale i českých. To bych Vladimíre podepsal a dokonce bych zdůraznil ten klíčový aspekt. To, že bude nějaká vlna pomsty, nebo nevím, jak to nazvat, kdy do hry budou zapojeni lidé jiné morálky a jiných životních žebříčků, jiných životních hodnot a asi se neštítící mnohdy let z čeho, teda krvavého. To obecně hrozí a je. A bude to tím spíš, čím víc by Gaza byla prostě jaksi převálcována nějakou vyhlazovací v podstatě operací. Ale má-li mít Česká republika, jak ty si naznačil, pověst zase jednoho z vůbec nejzavilejších jako stoupenců velmi jednostranného pohledu na věc, no tak pochopitelně to nebezpečí pro naši zemi bude násobně větší. To tak je. Tam s tebou souhlasím naprosto. Protože náš ministr vnitra vůbec nedávají informace, kolik je tady registrovaných už u tu uprchlíků muslimů. Oni nevidí ani, kolik je tady Ukrajinců. Tak na to, že by viděli, kolik je tady muslimů a navíc funguje Schengen. Jo, takže já z toho mám velké... A teďka jsem dostával informace o tom, že na východě Slovenska okolo Humeného tam mají šílené problémy s muslimskou ilegální imigrací, ale převažují tam právě země, kde se vůbec neválčí. Pakistán, Bangladéš, Afghánistán. Takže teď to se může přelít k nám. A teďka jsem četl zrovna nedávno, že byly zachyceni dvě auta plné migrantů, které vezli po dálnici ze Slovenska k nám do Čech. Takže vůbec bych se toho jako obával, že to tam může přijít i k nám právě. Vladimíre, máš svatou pravdu. Můžou si k nám uvolňovat, abych tak řekl, vypouštět páru i mocnější země Evropské unie, protože tam už ten problém nazrál mnohem dál. A ty víš, že naše vláda nechala podepsat i hanebný závazek, že buď budeme přijímat prostě ty migranty, anebo že budeme platit za každého nehoráznou sumu a tak dále. Takže to s tebou naprosto souhlasím. A zaznamenal jsem, že někde na východním Slovensku nebo na slovenských hranicích se snad formují i jakési domobrany, které čelí velmi nesnadno tomu, o čem hovoříš prostě. Takže to asi opravdu, to riziko tady asi opravdu narůstá, to bohužel. Přesně tak. Tak a máme poslední téma, máme 5 minut, když tak to doprobereme. Dneska se koná už druhý pokus o odvolání nebo vyslovení nedůvěry, abych byl přesný, této vládě. Já osobně jsem přesvědčen o jedné věci. Tahle ta pětikolka je tak neschopná, že by se nebýt ve vládě neuživila. A proto přes všechny rozpory budou držet basu až do konce volebního období. Jak ty se díváš, Josefe, na ty pokusy tu vládu odvolávat, když to podle mého názoru je jenom rétorické cvičení. Paní Schillerová prohlásila, no přece tady nebudeme, když nás válcujou, tak tady nebudeme sedět celé 4 roky, nebudeme nic dělat, tak aspoň a tím uděláme trošičku nepříjemností. Tak, taky stanovisko. Dostane-li opozice parlamentní šanci nějak přesvědčivě přes zraky široké veřejnosti
spočítat panující moci její hříchy, tak to asi nikdy není na škodu, to je v pořádku. Je pravda, že když se to opakuje často, tak to vyznívá malinko inflačně a může to vytvářet i určitou skepsi a apatii, že vidíte to, oni se snaží, stejně jim to k ničemu není, no tak to ani nemá cenu a tak dále. Ono to lepší nebude a podobně. Najít rozumný kompromis mezi oběma požadavky nebo nároky není úplně snadné. Já chci ocenit v té souvislosti, dneska jsem někde zaznamenal, že Tomio Okamura měl nabídnout Andreji Babišovi mnohem jako konstruktivnější spolupráci, větší součinnost v boji prostě proti pěti demolici. To vysoce oceňuji, to jsem zvědav, jak na to pan Babiš zareaguje. Vítám to, že to Tomio udělal, to je správně, to je dobře prostě. A co z toho vzejde, já nevím, oni nepadnou pochopitelně, protože jak by se uživili, to máš pravdu. oni mají mandát prostě nás dorazit do ještě většího marazmu. I za cenu, že budou jednou nenáviděni lidmi a tak dále. Prostě s tím posláním tam jsou. Asi se nepodaří se střelit. Rozhodující je, aby podle mého soudu, nebo na můj vkus, aby ta retorika byla co možná konkrétní a mířila i ke kauzám a argumentům, kdy se ta výkonná moc očividně dostala za hranu zákona. To si myslím, že je hrozně důležité. Ono by je to skrotilo možná tak trošku i v velmi svévolném využívání trestních a jiných paragrafů opačným směrem, což dneska se děje prostě ve velkém. A hlavně by to i do budoucna založilo, řekl bych, dobrý fundament pro to, až byl zbavení výkonné moci. To přeci nemůže tak zůstat, že někam utečou na Nový Zéland a tím to skončí. To přeci není možné. Škody, které napáchali a ještě chtějí napáchat, jsou prostě gigantických mamutích rozměrů. Ano. To se musí nějak potom nějak sečíst a vyvodit z toho nějaká přesně odpovědnost. Tak, ano. Bude muset. Čili z tohoto hlediska si myslím, že jak si ten využití parlamentní půdy pro jakýsi meziúčet této vládě si myslím, že je naprosto správný postup. A teď jde o to, nakolik bude opravdu úderně a přesvědčivě využít. To držím palce. Já taky držím palce. Já jsem říkal, že to je druhý, takže každý jeden rok, jeden pokus je podle mého názoru dostačující a rozumný, aby si právě, stejně tak, jako jsem přesvědčen o tom, že jsou potřeba ty demonstrace, které sice tu vládu neschodí, kdyby byly milionové, ale zase to ukáže mínění národa. A to každý politik vnímá. Souhlasím. Takže, ano. Takhle asi. Takže, Pepo, máme 8 hodinu, my si dáme přestávku. Vážení přátelé, už tady píšete na pana Josefa Skálu dotazy, takže můžete pokračovat už teď o přestávce na SMSky, na telefon do studia Beta 731 720 756 a my se s Pepou zase uslyšíme s Kálou ve 8:45, ano? Ano, určitě. Takže zatím se měj na 4 hodinky. A podobně. Máme po přestávce a já volám Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Slyšíme se, já jsem hrozně rád vyslechl píseň Jiřího Suchého s velmi moudrým textem. A přejme si, aby nás nepotkalo to, o čem ta píseň je. Přesně tak. Jinak ten text byl Jiřího Šitra. Správně. Mám ji taky moc rád. Tak a podíváme se na otázky, které tady jsou, no je tady moc. Takže dáme se hned do těch otázek. Zdravím do studia dva skvělé muže. Po dlouhé době vás oba moc ráda slyším. Když se podíváme, ježiš, telefon, teď nemůžu, když se podíváme na svět kolem nás, připomíná to spíše den konce než naději, ale musíme stále věřit. Volby na Slovensku dopadly dobře. Teď celé Slovensko čeká na Roberta Fica, kdy se chopí moci a zasáhne proti nekontrolovatelné invazi migrantů. Zatím zasahuje NAKA, a to na inženýra Rudolfa Huliaka ze SNS za to, že v předvolební debatě řekl, že LGBT komunita je komunita sexuálně dezorientovaných. Musíme doufat v to, že Fico tuto situaci zvládne, jelikož u nás nikdo migranty, kteří půjdou přes naši zem do Německa, neřeší. Pánové,
Mějte se, jak nejlépe můžete. Moc vás zdravím, Katarína. Děkujeme, Katarína. Tak Pepo. Já děkuji. Tak to není důvod k dlouhým komentářům, abych to podepsal, a ten zásah proti Rudolfu Huliakovi, to je skutečně naprosto nevídaná věc. Rudolf Huliak byl zvolen, jak známo, na kandidátce SNS. SNS, ano. Vykroužkován prostě nahoru do slovenského parlamentu. A tady někdo ještě dřív, než složí poslaneckou přísahu, a tím pádem by o jeho vydání k nějakému stíhání musel rozhodovat parlament, a předpokládám, že by to zamítl, tak někdo přispěchal se sluníčkářskou ptákovinou, prostě to se nedá jinak nazvat. Ano, to, ano, přesně tak. Někdo chce překřičet vážné problémy tím, že Rudolf Huliak použije pojmu dezorientovaný. Tak dezorientovaný, to ani není urážka přeci. To, on neříká, že jsou dezoláti nebo něco ne, na ten způsob. Ne, dezorientovaný. To si troufá říkat česká výkonná moc a zaprodaná média na naši adresu, že jsme dezoláti, ale agenti a tak dále. Nikdo je za to nestíhá. A tady Rudolf Huliak pronese takový výrok, který připustme je lehce diskutabilní, ale není to žádná urážka nebo něco na ten způsob. A už po něm vyrazili. Naka dokonce. No, tak. Ano, naka. Brr, brr, brr. Tak, máme tady ten telefonát. Dobrý večer. Můžete hovořit. Halo, halo. Tak tady ten telefon vzal a nikdo se neozývá, tak to zase vypnu. Už to vzdal asi. Vemu další SMSku. Dobrý večer všem lidem dobré vůle. Mám otázku na hosta. Mohl by pan Skála vysvětlit, proč Vítězslav Pilmajer opakovaně útočí na SPD na různých setkáních, což pak neví, že útočí na vlasteneckou stranu, a co tím sleduje? A ještě by mě zajímalo, kde se nachází dnes KSČM. Je to stále ta libtardní strana jako za Babišovy vlády, a nebo došlo k nějaké sebereflexi? Dík za odpověď, vlastenec René. Já teda nevím, já s Vítou Pilmajerem se znám, on se mnou jezdil na tu prezidentskou kampaň, která nakonec nemohla být dovedena tam, až kam dovedena být měla, a není mi známo, že by... Já jsem to o něj neslyšel, takže pokud posluchač má takové nějaké konkrétní výroky, můžeme asi o nich diskutovat, ale já ne, že bych se vyhýbal odpovědi, ale není mi známa taková odpověď. Pokud vím, tak Víťa Pilmajer se vyjadřuje docela kriticky o politice ANO a tak dále, což si myslím, že má svoje opodstatnění. A pokud je o KSČM, tak mnohokrát jsme se tady... Vydržte chvilku. Pardon? Ne, tady říkám pokud je o KSČM, dobrý večer, slyšíme. Mám pokračovat? Pokračuj. Pan mluvil. Já budu pokračovat. Pokračuj, potom. Pak se vrátíme k tomu telefonátu. Dobře. KSČM byla dovedena do stavu, do jakého byla dovedena. My jsme tady o tom, Vladimíre, před tvými posluchači mnohokrát diskutovali. Já mám čisté svědomí v tom smyslu, že jsem se snažil zabránit tomu děsivému propadu. Dneska má nové vedení KSČM. Kateřina Konečná zaujímá, myslím si, docela výrazně odlišné pozice než Vojtěch Filip a ta parta kolem něj. Je to mladá žena, jsou věci, které postupně vstřebává a tak dále. Její smůla spočívá podle mého soudu v tom, že není oklopena týmem lidí, který by také mohl někde se veřejně, nebo který by se veřejně někde prezentoval, o kterém by bylo slyšet, vidět. To je velká slabina. Mně se to hloupě komentuje, víte, že jsem se utkával o post předsedy strany a cokoliv teď řeknu, tak by mohlo být chápano jinak, než to míním. Já bych s dovolením skončil tady u toho. Tak já vemu ten telefonát. Tak teď, dobrý večer, slyšíme se. A zase je tam ticho. Smůla. Ne, to je asi člověk, který nás poslouchá v rádiu. A v rádiu je zpoždění půl minuty. Takže on nesmí poslouchat v rádiu, ale když veme telefon, musí poslouchat telefon. Jo, takže teďka vemu znova ten samý telefonát. Dobrý večer, teď už se slyšíme. Halo, halo. Ne, tak to někdo dělá schválně. Takže tak vás tady blokuje zbytečně, telefon, to je škoda. Přesně tak, tohle to už brát nebudu. Dobrý a dnes mimořádně hezký večer do studia Svobodného rádia. Chtěl bych se zeptat,
mimořádně úžasného hosta pana Skály, v jakém stádu je spojování českých levicových stran a straniček a jak se mu to daří, protože jen vlastenec s velkým V, jako je on, je toho schopen. A bylo by to nutné, protože kdyby SPD mělo 14% s Trikolorou a Moravany a Česká spojená levice plus 6, tak by ANO snad neodmítlo ústavní většinu. Díky, pane Kapole, za charakterního a dechberoucího hosta a přeji vám pevné zdraví a častější pořady s oblíbeným hostem, píše Bohdan ze Slezska. Tak to hořeje až u aorty taková slova, moc krát děkuji. Já mám koncepci, kterou většina lidí zná, zřejmě zná i posluchač, která se dere na světlo denní a do reality žel s nemalými těžkostmi a zatím zdaleka není tam, kde by být měla. Zkusím jí kratičce připomenout. Nikdy jsem nesouhlasil s tím, aby se o SPD mluvilo jako o nějakých fašistech a náccích a rasistech a podobně. SPD má svoji politiku, to je v pořádku. Zaujalo významnou pozici v opozici, když to tak řeknu, a nechť si uchová a nechť ji dál prostě graduje a stupňuje. Až budou volby, tak hrozí, pokud teda se nestane to, na co se táže posluchač, že ANO získá, já si vymýšlím, 30%, SPD získá 12%, nebo nevím, možná i víc, přeji jim solidní úspěch, ale pak hrozí, že se ANO bude rozhodovat, s kým teda tu vládu jako bude dělat, a tam se může stát, že se nějaké křídlo v ODS například, které se tím netají, vydá směrem prostě k vedení ANO a že spolu uzavřou nějaký holport a budou vládnout společně, a to si myslím, že není dobrá perspektiva pro Českou republiku. Proto znovu a znovu se snažím dát dohromady seskupení mimo parlamentních subjektů, což není žádný útok na SPD, naopak. To je prostě snaha dostat do mezi zákonodárce další silný subjekt, který, a tady budu malinko jenom polemizovat, nemusí být vůbec jenom levicový. Ona česká levice je ve stavu, jakém je, a i kdyby se spojila celá, tedy s nějakým křídlem, připustme nevelkým z sociální demokracie, je otázka, zda by prostě dosáhla kýženého. Já jsem přesvědčen, že musí jít o široké seskupení z vlasteneckých, protiválečných, protifašistických sil, které budou bojovat za rozvoj, za prosazení národního zájmu a za rozvoj místo zadlužování a úpadku. A to, tento subjekt by se měl rozkročit napříč mnohem širším spektrem, než jenom jeho levicovou částí. A jsem přesvědčen, že to má šanci tehdy, když nikdo z tohoto seskupení nebude poučovat druhé, že mají být takový cionací, nebude se pokoušet být kvočnou a ty ostatní měnit nějaká kuřátka a tak dále. To se zatím nedaří. Házejí do toho vidle různé subjekty, nechci tady uvádět jejich jména, nebo to bychom se zbytečně zdržovali, posluchači asi vědí, o co jde. A na rovinu řečeno, i na straně české levice ten postup není úplně zrovna jako možná optimální v něčem, a nebudu to dál rozvádět. Jsem přesvědčen, že když toto se podaří překonat, tak se stane to, nač se táže posluchač, a já budu velmi rád, když u toho budu, a je mi úplně lhostejné, zda někde budu sedět v nějaké prostě významné funkci nebo ne. Tady vůbec nejde o osobní ambice, tady jde o to, že pokud to neuděláme, tak naše země se opravdu může ocitnout v klinči, kdy Tomio Okamura a jeho kolegové a kolegyně budou vlastně jedinými opozičními hráči prostě na parlamentní scéně a logicky nemohou mít nadpoloviční, to je nad jejich síly, to není nějaká urážka, budou mít nějaký 12, 14, možná 15, ale několik procent, ale určitě prostě nemohou mít 50%, ale nebude mít nikdo. Takže by se to vrátilo do poněkud jiném podání, do koleji, když to jede teďko, a to při problémech České republiky by skutečně bylo mimořádně špatně. Je to tak, já bych se k tomu vyjádřil, ale máme tady hodně lidí, takže vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Halo, slyšíme se, pane Kapal? Ano, slyšíme, můžete hovořit. Nechce slyšet, halo? Můžete hovořit. My vás slyšíme. Slyšíme. Pane Kapal, slyšíme.
Tak slyšíme se teď? Haló, slyšíme se? Takže aha. Pane Kapál? Takže ono to tady u mě přestalo fungovat. Dobrne. Telefon, takže musíme brát jenom SMSky. Prosím vás, tak nevolejte a pište jenom SMSky, protože mě tady se vytrhl kabel a teďka mi to nechce naskočit, budu to muset opravit, ale to nebudu dělat ve vysílání. Takže jdeme na SMSky. Dobrý večer ve spolek. Obávám se, že po vítězství Roberta Fica bude Česká republika čelit masovému přílivu zklamaných progresivistů a umělců Bratislavské kavárny, organizované paní Vašáriovou a panem Kňažkem. Jistě se pro ně najde někde v podhradí vhodné ubytování. Omlouvám se, ale chtěl jsem to nějak odlehčit. Zdravím našeho budoucího prezidenta pana Skálu a věřme, že ta pravda přece jen zvítězí, ale dá to fušku. Hezký večer, Jiří Langmajer. Tak, Pepo, prosím. To je hezké, včetně toho pravda zvítězil, dá to fušku, to jak známo citát z Jana Masaryka, mně se taky velmi líbí. A ano, pak paní Magda Vašáriová, na kterou jsme tak mužským okem rádi se dívali, když třeba s Jaromírem Hanzlíkem hráli prostě v tom Hrabalovi, v tom krásném filmu, tehdy to byla krásná žena a svou roli zvládala mistrně. A dneska se pouští do politiky způsobem, který opravdu je naprosto nehorázný. Jo. Mluví o voličích Smeru a Roberta Fice jako o nějakých podlidech a že snad zavánějí snad pomalu hnědým morem a podobně. Já jsem se úplně otřásl. A Česká televize nadšeně tyto výroky někde na břehu Dunaje jako sbírala. Hrůza, no určitě se o něco takového pokusí a... To by se realizovalo za peníze daňových poplatníků. Měli bychom vyjádřit nějak hlasitě svůj názor. Já se stotožňuji s tím, nač se tázal posluchač. Já bych to doplnil, Pepo, kdyby si se bavil s filmaři, kteří v té době s Magdou Vašáriovou točili, tak ona už tehdy se chovala hrozně, a nenazvala Čechy jinak než Čehůny. A to byla mladá 18letá holka, když točila ten film Markéta Lazarová. Aha. Jo, a potom točila film právě toho Hrabala a byla ještě protivnější. Ona je skvělá herečka, ale jako člověk už od mladá se chovala tak, že i ty filmové štáby vůbec neměli rádi a mezi sebe ji nepřijali jako třeba jiné herce. Tak to jenom na to vysvětlení, proč se najednou chová tak, jak se chová. Ona se totiž chová stejně jako za mlada. Tak to jsem netušil, vidíš to, já jsem byl upoután k filmům samotným a tam působila sympatický moment, takže v zákulisí to bylo takhle. No. Tak říkám, děkuji za informaci. Já jsem to, Pepo, taky nevěděl, ale byl jsem s lidmi, kteří to zažili na vlastní kůži. Tak berme to za bernou minci, dobře. Tak tam jdeme dál. Perfektní komentář k Palestině a Izraeli, pane Skálo. Lepší jsem dosud nezaregistroval. Abych pravdu i řekl, očekával jsem to. Zdravím, Petr S. z Dětkase. Takže to je poděkování. Děkuju moc. A přátelé, uchovejme si tuhle objektivitu. Budeme pod těžkým presem. Paní ministrině si ovlékla další vlajku na sebe, dříve chodila v ukrajinské, teď šla na Václaváka, měla izraelskou vlajku na sobě a pronášela taková moudra, jak jsme od ní zvyklí. Pokud bude svět Českou republiku hodnotit prizmatem podobných, já nevím, jak to nazvat, abych ji neurazil, extempore třeba, tak nám to velice ublíží. Dneska svět je na geopolitické křižovatce. A to, čemu jeden z nejlepších diplomatů dnešní doby, jménem Sergej, říká země světové většiny, prostě nabývá na síle stále víc a víc. A jestli my chceme zůstat na zadním dvorku těch, kdo prohrávají v dnešní světové soutěži, ekonomicky, civilizačně, vojensky dokonce a tak dále, tak to bude mít mimořádně ničivé dopady a následky pro naši budoucnost. Nenechme si to vnutit. No a já jenom připomenu, že právě o této geopolitické situaci budu tady mít pořad tento týden s Oskarem Krejčím a je to velmi zajímavá otázka. Geopolitické zemětřesení ohledně BRICS.
toho uskupení BRICS, do kterého se teďka už přijímají dalších 6 lidí, pardon, 6 států. Států, ano. 6 států a 30 až 50, protože podle některých informací 30, podle informací, které mi dal pan Štefec, až 50 dalších států se tam hlásí, tož by znamenalo, Pepo, dedolarizace, totální dedolarizace Spojených států, totální dedolarizace světového obchodu a opravdu to s tou geopolitikou začíná velmi, velmi prudce otřásat. Takže... Jsme na historickém zlomu. Ano, prostě. Ano, ano. I Oskar Krejčí a Jarda Štefec byli u mě na skvělém panelové diskuzi minulý týden, lidi se jí velmi, velmi jak si užili, já jsem ji nazval provokativně, ale myslím si správně. Máme být už i živým štítem s otazníkem. Ano, ano, a Oskar i Jarda prostě se vyjádřili, sešli, můžeš to použít jako ochutnávku, je to na webu Institutu České levice a věřím, že Oskar i tady prostě bude excelovat. Tak já zkusím, teď jsem tady zkoušel nastartovat telefon, tak zkusím, jestli to funguje. Tak, nefunguje. Nepak. Já musím to opravit. Tak, další den. Dobrý den, pánové. Vzhledem k tomu, co se stalo v Gaze, jsem si znova připomněla dějiny Izraele a bohužel jsem nabyla dojmu, že jde o genocidu Palestinců. Vždycky jsem na straně těch slabších a tady je to jasné, že Izrael to není. Je mi to líto, ale to Židé dělají. Vždyť i ten exodus z Egypta byl aktem odvahy a touhy po svobodě. A proč ji nepřejí původním obyvatelům? Nemyslíte, že je to vlastně jednoduché, píše Lenka Běláková. Hezky řečeno, no nechci zacházet až do těchto dávných historií, ač to by vyžadovalo trošku možná přesnější nějakou formulaci a vysvětlování. A ale tady velmi, já jsem záměrně citoval toho Marka Edelmana, to je přeci obdivuhodné, tak on vedl povstání ve varšavském getu. A mohl by se vést na té vlně, že my, jaksi oběti holokaustu a tak dále, máme jakési privilegované právo uči všem ostatním a podobně. On učinil pravý opak. Znovu budu citovat, být Židem znamená být vždy na straně utlačovaných a nikdy na straně utlačovatele. Za toho prostě mnozí představitelé sionismu a tak dále těžce si napadali a tak dále a žel stát Izrael se touto zásadou řídil jen někdy a jen po určitou míru nebo v určité míře. Znovu se vracím k tomu, co jsem řekl. Zkusme si představit, že by v čele státu Izrael dnes stál moudrý státník, který by řekl a dost. Teď musíme zajistit srovnatelnou bezpečnost, srovnatelné ostatní životní podmínky pro obě etnika, která tady spolu sousedí. Vzniklo to po velkých peripetích dějinných, nebudu tady s nimi zdržovat, mnozí z posluchačů je jistě znají, ale to se nedá vyřešit tak, že jeden na úkor druhého neustále něco prostě podniká a pak dochází i k výbuchům násilí a se s nimi nestotožňují. To chci pro jistotu znovu zdůraznit. Ale žel je to živná půda, ze které tohle všechno vyrůstá a bude nadále vyrůstat, to je naprosto mimo naší kontrolu, pokud někdo nezaujme moudrý státnický prostě postoj. A kdo jiný by s tím měl začít, než vedení státu Izrael? Já jsem se taky dočetl, že v Ženevě, nebo v OSN vlastně bylo řečeno, podle ženevských konvencí, je nepřípustné, aby se v rámci ozbrojeného boje dvou etnik nebo vůbec někoho s někým, aby se zavřela přívod vody, elektřiny a vůbec těch médií na ten nepřátelský stát nebo ten toho protivníka, protože to potom opravdu splňuje pojem genocida. Protože minimálně civilist... válečný zločin proti lidskosti, válečný zločin a tak dále, no to takže nesporně. Takhle to prohlásí. Vladimíre, to člověka to svádí i teď překročím Rubikon, se snad se neurousám. Víš,
v jiném konfliktu východně od nás přeci podle svědectví OSN bylo přes 14 tisíc lidí zavražděno, protože měli čistě antifašistické pozice. Ti lidé nikoho nenapadli, vůbec nikoho, byli naopak napadáni. Mám na mysli Donbas. Ano, ano. A z těch, kdo teď křičí o tom, že třeba čelí teroru a podobně, slyšel jsi někdy od nich jedinou větu protestu? Slyšel jsi někdy jedinou větu, byť znechucení, a já nevím, jak to nazvat, po té, co bylo na 50 lidí upáleno v tom domě odboru prostě v Oděse 2. května 2014. To je, tady máme politiky a novináře a tak dále, pro které lidské životy nemají srovnatelnou cenu. Pro mě, já tohle nikdy nepřijmu, pro mě má palestinský a izraelský život naprosto stejnou cenu. Naprosto stejnou. Souhlasím, a nikdy si to nenechám, nikdy si nenechám od nikoho vnutit, jenom protože za to pochválí nějaký deep state, že to je jinak. Prostě to tak není. A stejně takovou cenu má život prostě obyvatele Donbasu a dalších a dalších. Pojďme si nenechat vzít tuhle elementární humanistickou zásadu. Takže teď to zase podepisuju naprosto já, protože navíc 8 dlouhých let byli vražděni civilisté, děti. Podívej se na Aleji sirotků, teda Aleji andělů. Aleji andělů. A ono to z české Wikipedie, tento pojem zmizel. 8 let a nikdo na světě neřekl ani jediné slovo. Proč? Protože to umírali lidé, kteří nikoho z toho anglosaského světa nezajímali. A to je špatně. Přesně jak jsi řekl. Život má vždycky velkou cenu, ať je to život tam, anebo onde. A tady je velký rozdíl v tom, že tito lidé z Donbasu na nikoho neútočili, ano, nikomu neubližovali prostě. Ne. Takže, přesně což tak. Nelze říct si v jiných případech. Tak jdeme dál. Slyšel jsem na slovenském Casus Belli vykládat kolera, že se Skálou a Pilmajerem odmítá vystupovat na jedné akci. Co má zase za problém a vůbec, kde bere pouvoir kádrovat a určovat, kdo je hoden označit se za vlastence a kdo ne? Zdravím, Michal, Praha. Tak, Pepo. Já to řeknu velmi krátce. Vladimíre, kolik lidí myslíš se bude řídit podobným výrokem Martina Kollera? Kolik prstů na kolika rukou potřebuješ k tomu, aby si je spočítal všechny? Já myslím, že stačí tento lakonický výrok. A já řeknu ještě jednu věc. On totiž nadává i na pana Jaroslava Števce, tak jsem s ním mluvil, když jsem s ním domlouval pořad a pořadu jsme o tom nehovořili, ale já to teďka propálím. Tak já jsem říkal, pane Štefec, co říkáte na to, že na vás nenechá nic suchou koler, stejně jako na mě, protože vás nadává. A on říkal větu a tu si prosím zapamatujte. Pan Koller je nestranný. Nadává na každého, kromě sebe. Já myslím, že tato slova Jardy Štefce stačí. Ano, pojďme dál. Jdeme dál. Ale největší sranda je, že on mě označuje jako NATO kapal, já, který bojuje proti NATO od samého počátku. A to je člověk, který sloužil ve dvou misích v rámci NATO za peníze, velké peníze. A tento člověk o jiných říká, že to je NATO Okamura, NATO kapal. Vláďo, já myslím, že nejlepší je se tím už nezabývat. Ne, já se tím nezabývám. Mluvit, tím víc bychom mohli vytvořit zdání, jo. Že snad těch lidí je víc než těch prstů na těch několika málo rukou. Jdeme dál. Dobrý večer, pan Skálo. Jaká škoda, že nejste prezidentem vy. Tato spanštělá lůza musí být za vlastizradu a zločiny proti vlastnímu národu potrestána trestem nejvyšším. Snad se objevíte častěji na Svobodném rádiu. Vaše simultánky bohužel málo kdy zachytím celé. Jo, ta svoboda slova. Děkuji a přeji vám oběma vše dobré. Blanka T. z Brna. Mockrát děkuji, paní Blance.
já nevím, jak to, co se bude dít v budoucnu, pokud je o Pražský hrad, to nedokážu předpovědět, ale pojďme o sobě vědět a pojďme táhnout za jeden pro vás, ať už budeme sedět na jakékoliv židli, protože přesně tak. Půjdou-li věci samotíží tak jako dnes s Českou republikou, bude mnohem hůř. Bude tak přesně špatně, že i dnešníma očima si to jen z části dokážeme představit. A začne to po novém roce tím fungováním balíčku. Už jsem o tom hovořil. Tak. Takže jdeme na další otázky. Dobrý večer, vážení pánové, dovolte mi pozdravit pana Skálu a myslím, že v parlamentu levice moc schází. Přeji mu dobré rozhodnutí v jeho politické práci. Zdraví do rádia, Michal 62. Děkuju, teď jsem odpověděl, v podstatě bych řekl ano, to teď. Děkuju moc. Jinak já se tě taky zeptám něco. Co říkáš na to, že zatímco jejich prezident Petr Pavel hovořil o konfliktu na Ukrajině, že tam nelze hovořit o ukončení bojů a o jednání o příměří, protože by to bylo vítězství Ruska, takže on de facto řekl, tam se musí zabíjet lidi dál, ale o konfliktu Hamas-Izrael prohlásil, že by tam měli co nejdříve přestat bojovat a začít jednat. Takže to je pohled jednoho státníka v uvozovkách na dva různé konflikty a je diametrálně odlišný. Co si o takovém člověku myslet? Já možná zareaguju malinko takovou drobnou oklikou. S pobavením sleduji, jak i média, která patří do toho takzvaného mainstreamu, stále častěji vyslovují vážné rozpaky nad tím, co zaznívá z Pražského hradu, jak z úst přímo hlavy státu, tak rostodivných úředníků a činitelů kolem něj. Těm lidem začíná docházet, že když vsadili na tohoto kandidáta a udělali vše pro to, aby na tom hradě byl, takže ve finále on pro rédo, které mají a pro zájmy, které hájí, bude skórovat stále víc jenom negativně. Budou to vlastní goly. Já jsem ho zase jednou přirovnal k americkému prezidentu Bidenovi, který, když byl mladší, tak byl dobrým politikem, když dělal viceprezidenta. A teď už je to dementní stařec. Bohužel pan prezident, jejich prezident Pavel, dementní stařec není. Dobře. Tak jdeme dál. Zdravím oba pány, co se týče Izraele, díky jemu mají v Gaze vodu a budou ji mít, dokud bude Izrael. I když se v Gaze přemnožili, Izrael je pracovitý národ a kdo tam byl, obdivuje tento tak kdysi zkoušený národ, píše Luďa z Vysočiny. To jim nikdo nebereme, že ne? Ježišmarja, já jsem tady řekl, já to řeknu ještě jinak, já mám mezi lidmi židovského etnika spoustu přátel, a máme spolu skutečně jako velmi korektní a správné vztahy. A rád bych připomněl, že Československo v době, kdy vlivnou silou a nakonec klíčovou silou byla komunistická strana Československa, tak se velmi zasloužilo o to, aby stát Izrael mohl vzniknout, o to, aby se ubránil prostě, o výcvik tamnějších letců v Žatci u nás, armád, o dodávky zbraní atd. A je notoricky známo, že to byly západní mocnosti některé, které kladly odpor například Británie vzniku státu Izrael a že v OSN třeba pomohl takový fakt drobný, že Sovětský svaz tam měl 3 zastoupení za Sovětský svaz, za tehdejší sovětskou Ukrajinu a sovětské Bělorusko. A v té hlasovací mašinérii i Československo prostě sehrálo svoji velice, velice prostě pozitivní roli. Takže o tom, že židovské etnikum vydalo, řekl bych, světu bezpočet významných osobností a bylo u spousty průlomových, řekl bych, kroků ve sféře poznání technického, přírodovědního. Karel Marx byl prostě synem židovského otce, který konvertoval jenom z taktických důvodů, aby mohl dělat advokáta 2 roky asi předtím, než se Karel Marx narodil, k protestantismu a tak dále. Pro Boha, o tom není nejmenší pochyby, ale tím spíš by člověk očekával od takto
moudrými hlavami prostě obdařeného etnika, že bude provádět vůči palestinským sousedům poněkud moudřejší a humanističtější politiku. A s tou vodou, to se omlouvám, to teda je informace hodně zavádějící, voda je stahována stále víc prostě z míst, která by mohla patřit Palestincům pro izraelské účely. Jestli potom jim je dodávána, ano, to je dodávána z toho, co vlastně původně Izraeli ani nepatřilo, a doufám, že nebude posluchač popírat, že už před tím, co se stalo 7. října, tak například dodávky elektrické energie do Gazy bývaly většinou po 2, maximálně 4 hodiny a tak dále a tak dále. Já jenom dodám, že jak jsi hovořil o té pomoci, tak my jsme tam dokonce v nejhorší do chvíli pro mladý stát Izrael poslali piloty a MIGI 15, kteří pomohli, v podstatě zachránili ten Izrael, a teprve poté sem přijeli izraelští piloti na výcvik na právě na ty MIGI 15. Tak generál Sochor, kterého Ludvík Svoboda přeci jmenuje jakož velitele samopalníků v řadě vojenských střetů za druhé světové války, potom sehrál, byl povýšen mezi tím na generála, sehrál významnou roli při formování izraelské armády a tak dále. Ano, a tak dále. Ano. Tak pořád se někdo snaží dovolat, nefunguje mi telefon, takže vezmeme SMSku. Dobrý večer. Yuval Noah Harari z WHO řekl, že věda je tak daleko, že dokáží hacknout lidské bytosti. Se vší vážností se ptám, jestli vlády nemohou být už hacknuté. Pak by bylo jedno, kdo vyhraje volby. Vždy je zase hacknou, aby poslouchali. Viz Fiala před lety a jak mluvil dnes a další. Děkuji, Hanka z Jihu. Tak to je pozvánka na potenciálně dlouhé diskuze. Já se musím omezit na pár vět, protože asi čekají další otázky. Ano, čekají. Řeč je o hacknutí vlád, dobře, tím se asi míní nějaké komunikační prostředky a tak dále a databáze a já nevím, co ještě. Ale žel velmi moudří lidé hovoří o tom, že se pracuje na proměně člověka v jakéhosi kyborga. A to je velmi vážné, že prostě umělá inteligence ve spojení s určitými, řekl bych, prvky, které by se vpravovaly do lidského organismu a tak dále, by měly změnit v podstatě strukturu lidské osobnosti, změnit ji ještě mnohem manipulovatelnější. Můj častý host, pan profesor Petr Staněk, v našich vysíláních u Péti Bureše, se o tom zmiňuje velmi, velmi detailně, a to je velmi sečtělý muž. Měl jsem tu čest napsat předmluvu k jeho knize, kterou jsme už vydali, a budu psát předmluvu k druhé knize, kterou vydáme, a on tam o těchto otázkách hovoří. Vydávat tohle všechno za konspirační teorie je velmi zavádějící. Tady se skutečně zřejmě dějí věci, které dějiny nepamatují. A pro lidi, jako jsme, my je obtížné o tom hovořit, protože nejsme experti v tom oboru. A jsme pod rizikem, že cokoliv na to téma řekneme, tak že se na nás vrhnou, že jsme nějací konspirační teoretici a nepřející nějací magoři a podobně. Já bych si nedovolil kategoricky něco tvrdit, ale taky bych si nikdy nechtěl připustit, že budu krátkozrace a jak bych to řekl, lehkověrně ignorovat velmi vážné signály v tomto směru, ale to by bylo dlouhou debatu. Tak jdeme na další dotaz. Zdravím, chci se zeptat, co se děje na vlastenecké scéně, že Koller odmítá vystupovat s panem Skálou, panem Pilmarem, panem Števcem. Říkal to na Casus Belli. Jsem šťastná, že vás slyším spolu. Jste boží, děkuji, Martina z Píště. Děkuji, jestli jsme boží, Vladimíre, no tak když to se nám ještě nestalo. To teda ne. Tak Martin, o Martinovi Kollerovi jsme už mluvili. Tak to, pojďme se o tom dál, jestli se posluchačka nebude zlobit. Nebavit ani o vteřinu déle, protože zbytečně bychom dodávali jaksi klamné zdání Bůh ví jaké velikosti něčemu, co ničím velkým není. Další dotaz z jiného ranku. Nemáte pocit, že to MI6 Janu Masarykovi a Rudolfu Slánskému spočítala? Píše Jura z Prahy. A u toho bych se trochu zastavil s těmi informacemi, protože já jsem se o to taky zajímal. Pepo, prosím. To je pozvánka také do
potenciálně velmi bohaté diskuze. Ano, škoda, ano, že na to není víc času. Já tady, Vladimíre, řeknu jednu... Pepo, máme 7 věc. Minut, klidně hovoř. Klidně hovoř. Já tady řeknu jednu věc, která možná, nevím, jestli i tebe, Vladimíre, ale nepochybně nemalou část posluchačů možná bude šokovat. To, že Jan Masaryk byl člověk, který měl velmi příznivý vztah ke vzniku státu Izraela, prostě k emancipaci, řekl bych, židovského etnika po těch krutých zkušenostech, pogromů všech a potom samozřejmě holokaustu a tak dále, to je notoricky známo. A když za velmi záhadných okolností Jan Masaryk zemřel, tak je notoricky známo, že, nebo tady někomu je známo, že dorazil poměrně brzy na místo Klement Gottwald a nepodařilo se mu jaksi zastavit slzy. On tam sám rozplakal. A to nebylo dáno jenom tím, že oni byli ve velmi dobrém osobním vztahu a Klement Gottwald byl také velmi jednoznačný činitel jednoznačně na straně pomoci vzniku státu Izrael. To nešlo jenom o to, ale já teď řeknu tu bombovou, podle mého soudu, proleckou bombovou verzi. Já jsem osobně přesvědčen, že Klement Gottwald a nejen on si přáli po Edvardu Benešovi na hradě Jana Masaryka. Klement Gottwald tento politický talent měl. Byl by to naprosto průlomový prvek. Představte si, že v zemi, která právě překročila hranice, začala překračovat hranice kapitalismu a spěla do nějaké nové prostě fáze. A Edvard Beneš bylo notoricky známo, že zdravotně na tom není dobře, jo? Čili nikdo by neurychloval jeho odchod ze života, ale on fyzicky skutečně v téhož roku odešel na podzim. A podle mého soudu Klement Gottwald nejenom, že byli přáteli s Janem Masarykem, ale že jako, on si přál toho Jana Masaryka na hradě. Představte si, kdyby se tohle podařilo. Já nevylučuji, že ta záhadná smrt Jana Masaryka a poté prohlášení muže, který řekl, že to dělal pro britskou zpravodajskou službu a že on byl vrahem Jana Masaryka a podobně, že může souvisit i s tím, co jsem právě řekl. Já mám docela vážné důvody si myslet, že to tak může být. Já jsem to chtěl taky tohleto říct a jedna věc ještě logická a taky to zaznělo v tom dokumentu z toho žijícího svědka, který byl natočený panem Škutinou v 68. roce. Já jsem ho viděl několikrát, ten pořad, takže tam se hovořilo o tom, že údajně ho mělo zabít buď naše strana, naše tajná služba, nebo ruské KGB. A on tam říkal, pro boha ten člověk, proč by to dělali, když tenhle ten člověk jediný zůstal v té vládě, která podala demisi. Vždyť byž oni by šli logicky proti sami proti sobě. Ale druhá strana, právě ta MI6, ta nechtěla, aby člověk tohoto jména a tohoto odkazu spolupracoval s komunistickou vládou. A navíc... promiň, až domluvíš. Já jsem chtěl ještě říct, že verze o sebevraždě je naprosto vyloučená z jednoho prostého důvodu, protože v tom pořadu, taky v tom 68. roce, když ještě žili někteří svědci, tak tam našli naprosto pokálený parapet. A člověk, který se rozhodne spáchat sebevraždu, tak se strachy nepodělá. Ale když ho někdo vyhazuje z okna a on se bojí o svůj život, tak ano. Tak pokud mě paměť nešálí, Vladimíre, tak muž, který se k tomu přiznal, a teď se to zatlouká, už před lety, jestli se nemýlím, tak jeho příjmení bylo Blížkovský nebo tak nějak. Ano. A on prohlásil, že on pracoval pro britskou tajnou službu a že prostě to udělal. Nebo prostě, jestli to udělal fyzicky on a ještě s někým. A jinak ty máš svatou pravdu. Fakt, že Jan Masaryk se v únoru 48 postavil podobně jako Ludvík Svoboda na stranu, řekl bych, těch, kdo nepodávali demisi. Ano, nepodal demisi. Nepodal. Pronášel takové výroky, jakože s těmi si rád zavládnu, to je daleko i slovník zajímavý, i nadále si rád zavládnu, tak naštěstí tam byli, nebo tam byli i jiní lidé, o nich se dneska nehovoří, takový Bohumil Laušman, ten přeci zůstal tam, jako za sociální demokracii a byl velmi agilním, pochodem stoupencem
dalších ze společení, z národňovacích kroků a přechodu k nějaké koordinované hospodářské politice a podobně. Ale když se vrátíme k Janu Masarykovi, ano, jen blázen by přeci si nechal zabít člověka, který zůstal na straně té změny, k níž došlo v únoru a musel přivádět k zuřivosti naprosté odpůrce, řekl bych, tohoto posunu české společnosti dál z mocností, které očekávali, že se Jan Masaryk zachová přesně obráceně. On musel přivést naprosté zuřivosti, to od něj nečekali. Takže skutečně elementární logika přeci se staví proti verzi, že snad NKVD, nebo já nevím. Přesně tak, komunistická, je to nelogické. To je prostě hovadina na první pohled. A navíc to byl člověk, kterého si ten Západ v době jeho působení před 48. rokem jako ministr zahraničí neskutečně považoval. Ano, protože ano. Prožil v té Anglii, měl tam řadu přátel a najednou tento člověk se postavil na něco, co v podstatě nenáviděl do morku kosti Winston Churchill. Přesně tak. To bylo terno v rukou oné řekl bych, vládnoucí moci, která v tu chvíli u moci byla. Ano, a tvrdí, že to bylo obráceně, to už jenom blázen. Přesně tak. Takže, vážení přátelé, náš pořad s Pepou Skálou se chýlí ke konci. Já doufám, že to příště nebude trvat tak dlouho, aby jsme se tady zase takhle setkali. A omlouvám se za to, že ten telefon, já jsem totiž omylem tady vytrh nějaký kabel a ten telefon asi přestal fungovat, protože včera mi fungoval normálně, takže se to na to musím podívat. Takže se omlouvám. Za to jsme vzali aspoň všechny otázky, které přišly ze SMSek a to se nám v těch pořadech děje málo kdy. Takže Pepo, já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Myslím si, že jsme probrali docela závažná témata a přeju ti v té tvé práci, aby se ti všechno dařilo a hlavně hodně zdraví. A podobně, Vladimíre, děkuji moc za pozvání. Ty víš, že do tvých pořadů chodí velmi rád a doba bude houstnout, takže ano. Témata, kolem níž bude dobré si popovídat, nebo o níž bude dobré si popovídat, určitě budou přibývat a velice rád vždycky budu hostem tvých relací. Děkuji, to rád slyším. Takže ještě jednou přeji všechno dobré a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Josefem Skálou. Já se s vámi loučím a znova se omlouvám, že jsem tady si zničil telefon. Do příštího zítřejšího vysílání to bude spravené. Takže já se s vámi taky loučím. Přeji krásnou dobrou noc.